Nazdar, Jáčku. Ahoj, děkuji. Hej, Jáčku, slyšel jsi to? Právě někdo vyloupil banku. Cože, kdo to byl? Možná medvěd. Ne, ten je moc chlupatý. Tak, třeba zajíc? Ten nemá věci. Tak já nevím, ale něco jede, pacha. Co to bylo? Nazdar, chlapi, neviděli jste tady nějaký útulek? Potřebuju dobře zainvestovat. Tímhle směrem pořád rovně. Díky, nazdar. Stejně si myslím, že to byl medvěd. Jak se sundává ta kukla, sakra. Sundejte mi tu kuklu. A tohle, to je moje.